Vesnice Mladějov na Moravě se nachází na území okresu Svitavy a náleží pod Pardubický kraj. Příslušnou obcí s rozšířenou působností je město Moravská Třebová. Na území této menší vesnice žije trvale zhruba 480 obyvatel. Leží v průměrné výšce 415 metrů nad mořem, celková katastrální plocha obce je 926 hektarů, z toho orná půda zabírá 49%. Kolem 1/3 výměry obce je zalesněná. Vzhledem k geografické poloze bychom nalezli v obci velmi málo ploch s travním porostem. V obci je pro menší děti k dispozici mateřská škola, pro využití volného času sportovní hřiště, knihovna. Součástí je také kostel a hřbitov. Z další občanské vybavenosti je zde rovněž poštovní úřad. Místní obyvatelé mohou využívat plynofikaci i veřejný vodovod. Vesnicí prochází železnice a je zde i železniční stanice. První písemná zmínka o obci je pod jménem Mladixdorf z roku 1365, kdy ves tvořila součást Třebovského panství, jenž nechal zapsat Jindřich z Lipé, markhraběti Janu Jindřichovi. Původní osídlení bylo asi slovanské. Roku 1365 tvořila ves součást Třebovského panství. Roku 1408 dostalo od Heralda a Jiřího z Kunštátu právo od úmrtí. Bezesporu velkou turistickou atrakcí lze nazvat úzkorozchodnou průmyslovou železnici, která dříve sloužila k dopravě lubku vytěženého na hřebči do mladějovských šamotových závodů. Na návštěvu vás pozve také Průmyslové muzeum Mladějov, jehož expozice železniční, silniční, zemědělské a stavební techniky najdete v areálu bývalého šamotového závodu. Návštěvníci mají možnost se svést historickými vláčky. 11 km dlouhá mladějovská úzkokolejka o rozchodu 600 mm byla vybudována na sklonku první světové války pro dopravu lubku, šamotu a místního uhlí. Svému účelu sloužila až do zrušení dolu a uzavření šamotky v roce 1991. Po celou dobu provozu sloužily na této trati převážně parní lokomotivy. S těmi se dnes můžete setkat ve vyhlášených termínech v čele pravidelných výletních vlaků, případně při některé z dalších akcí, které pořádá Mladějovská průmyslová dráha. Před 100 lety 26. července 1914 vypukla Velká válka, první válečný konflikt v dějinách, ve kterém proti sobě stál doslova celý svět. Každoročně se v Mladějově u této příležitosti připomínají válečné hrůzy i vzpomínka na padlé na všech frontách při celodenní vojenské historické akci pod názvem Mladějov-Blesdorf 1915. Součástí celodenního programu je také projížďka historickým vláčkem místní úzkokolejky. Vrcholem programu je potom tradiční odpolední bojová ukázka, ve které se střetávají historické jednotky ruské a rakousko-uherské armády.
obci se nachází historicky cenné usedlosti, jako například kostel Nejsvětější Trojice, přízemní fara přestavěná pro mateřskou školu, socha Panny Marie Imakuláty, socha svatého Floriána, sloup se sousoším Nejsvětější Trojice, dále pak archeologické naleziště na vrchu hradisko, kdysi Hausberg, roubená rychta z kaplí, cenná patrová usedlost v horní části obce a další. Obec se také může pochlubit krásným sportovním areálem s fotbalovým hřištěm a pro děti zábavnými atrakcemi. Mateřská škola nabízí nejmenším občánkům obce opravdu báječné vyžití. Děti mají k dispozici venkovní prostor, na kterém mohou využít prolezačky, skluzavky a další zábavné atrakce.